Tu trávu. Jak mi trčí. Trhej aspoň plave jenom. Jočeši, ty jsi se rozběh úplně. To už člověk se tě bojí normálně, no, ty jsi takovej trhač, no, pojď se, no, co to, Ne, vodu netrhaj. Takovou, no, ta stála jenom 17. Se vám prodlážilo. Co, čumáku, máš mokrý břicho? Tlapka sem, tlapka tam, uděláme zajíčka. Koukej dopředu. A 3. A volno. Jak to umí. No, Já ráno 3, 2, 1, volno. A on zrovna vyběh. no, oknem. Šmíruje. Kofí, tam zrovna moc té trávy není, jakým tam Tam nejde. jenom bordel. Ona tam může. No to je jedna. Je, on jak se vždycky rozeběhne. Natáčí, no.